Zdravím vás, kolegové rybáři. Dnes bych vám chtěl představit novinku. Jedná se o limitovanou sérii od firmy Fox. Již delší dobu je toto křeslo FX Super Deluxe Recliner na trhu v zelené barvě a nyní firma Fox přišla s limitovanou sérií, a to v camo barvě. Nyní si popíšem pár předností tohoto křesla. Toto křeslo je velmi pohodlné a hřejivé díky vysokému polstrování a flísovému potahu. Křesílko má tvarovatelnou opěrku hlavy, neoprenové područky, velké patky proti zaboření do bláta s možností fixace s pomocí stanového kolíku. Všechny nohy jsou výškově nastavitelné a mají na sobě rysku pro maximální vysunutí. Křesílko je plně polohovatelné díky nastavitelným kloubům. Dále aretační čepy, díky kterým si zajistíme nohy v dané poloze. Příznivci produktů v camo barvě by neměli váhat, protože se jedná opravdu o limitovanou sérii. Za Fox Team se s vámi loučí Rostě Masopust.